Ahoj Terezie. Ahoj. Strašně moc děkuji za pozvání k tobě domů. Máš úplně nádherný byt. Jsem strašně ráda, že jsem tady. My dvě se známe z focení. Potkali jsme se před x lety, nebudu říkat před kolika, protože by to pak vypadalo, že jsme starý. Každopádně pro lidi, co tě vůbec neznají, pověz nám něco o sobě. Tak já jsem muzikant z povolání, jsem hlavně violončelistka a do toho i zpívám. A jinak teda žiju hudbou ve všech aspektech svého života, jsem i učitelka, učím na základní umělecké škole. Tak když jsme u hraní na čelo, jak moc při něm třeba zrovna namáháš svoje ruce a svoje nechty zvlášť? Tak nechty docela dostávají zabrat právě, protože ta údržba je skoro na týdenní úrovni. Vlastně přijde mi zajímavé, že jediné dlouhé nechty, které na ruce můžu mít, jsou vlastně tyhle ty čtyři. Aha. Ty vlastně všechny ostatní musím mít ostříhané, že tímhle s tím vlastně to držím palec. Jasně. Takhle a tady držím vlastně ten krk, jasně, jak běhám, jo. Takže vlastně těchhle z těch šest nesmí být. A když se teďka budeme bavit o marnivosti a o trošku, kdybych si teď měla vybrat tři barvy laku na nechty, které tě absolutně vystihují a bez kterých by si neuměla život představit, který by to byly? Určitě černý, tmavě vínový. Aha. A asi bych to viděla na nějakou tmavou metalízu, nějakou jako zlatovou měděnou, aha, takhle. Když ještě se vrátíme třeba k péči o nechty. Já vím, že Sally Hansen má teďka tuhle novinku, která vlastně nechty nějakým způsobem vyživuje a poskytuje jim kvalitní péči. Používáš třeba nějaký takovýhle produkty tohohle typu? Snažím se právě i tady tyhle ty hlavně používat právě kvůli těm nechtům a myslím si, že třeba tady tohle by mohla být skvělá věc pro lidi, jako určitě. Jsem jako já, protože přece jenom jako opravdu každý týden čmikám, každý týden zabrušuju, každý týden to musím řešit a stává se, že se člověku jako nepovede to udělat úplně ideálně a ty nechty prostě, když nejsou v dostatečné síle, tak potom to prostě praskne cokoliv. Naštěstí je teda pravda, že už od doby, co začaly používat firmy umělé vlastně gelové nechty, no, tak od té doby musím říct, že se to jako znatelně zlepšilo. No. Ty můžeš třeba používat jakoby tenhle druh? Jako lak jo. Aha. Jako gelové nechty samozřejmě nemůžu mít, jo. Ale jinak ty laky jsou právě že super v tom, že jako nejčastěji se ti to odírá vlastně tady na tomhle. No, přesně, že? No. No, takže a ještě tím právě, že jak já jdu jak kdyby takhle, že jo, tak tím, no, to je pravda, no. A já mám pro tebe tip, protože to moc lidí neví a stačí, když se vlastně nepřelakuje jenom nehet, ale přelakuje se i jeho hrana. Já mám na závěr pro tebe takovou anketu. Jsou to rychlé otázky, stačí, když na ně budeš odpovídat první, co tě napadne. OK. Online nebo offline? Offline. Lodičky nebo tenisky? Tenisky. Káva nebo čaj? Čaj. Beatles nebo Rolling Stones? Beatles. Červený lak na nechty, černý lak na nechty? Černý. Londýn nebo Paříž? Paříž. Party nebo film? Film. Dlouhý nebo krátký nechty? Oboje. Hvězdné války nebo sex ve městě? Ježiš, tak to ale není fér! To není fér! Tyjo, na tohle nebudu odpovědět. Ne. Vánoce nebo Silvestr? Vánoce, 100%. Tak to je za mě všechno. Jo. Já ti strašně moc děkuji za krásný rozhovor. Já jsem si to hrozně užila. A tobě taky. Protože tady jsi s náma byl.